Vážení přátelé, vítám vás na našem kurzu Matematika všem. V první kapitole, co už jsme nazvali úvodem, pátý odstavec této kapitoly se věnuje zobrazením a první pododstavec páté odstavce se bude zabývat ekvivalentními množinami. To nejprve definujeme tento pojem, uvedeme jeho vlastnosti, které budeme určovat na příkladech. Dále uvedeme Cantorovu Bernsteinovu větu a Cantorovu větu. No a na závěr tohoto odstavce se budeme stručně věnovat konečným a nekonečným množinám. Takže definice ekvivalentních množin. Jestliže velké A a velké B jsou množiny, potom množiny velké A a velké B jsou ekvivalentní. Jestliže existuje vzájemně jednoznačné zobrazení množiny velké A a velké B, tedy množiny velké A a velké B jsou ekvivalentní, jestliže existuje prosté zobrazení množiny velké A na množinu velké B. Značení symbolem velké A množka velké B značíme tvrzení množiny velké A a velké B jsou ekvivalentní. Teď si uvedeme větu o ekvivalentních množinách. Jestliže velké A, velké B a velké C jsou množiny, potom za A množina velké A je ekvivalentní množině velké A, tedy každá množina je ekvivalentní sama sobě. Za B, jestliže množina velké A je ekvivalentní množině velké B, potom množina velké B je ekvivalentní množině velké A. Za C, jestliže množina velké A je ekvivalentní množině velké B, a současně velké B je ekvivalentní množině velké C, potom množina velké A je ekvivalentní množině velké C. Se týká důkazu, je bezprostředním důsledkem věd o vlastnostech vzájemně jednoznačného zobrazení i inverzního zobrazení. Se týká poznámky, ekvivalence množin je relace ekvivalence na systém množin, například potenční množině množiny velké A, která je reflexivní, symetrická a transitivní, jak ukazuje tato věta. Takže tato relace plně všechny vlastnosti, které musí splňovat relace ekvivalence, je reflexivní, symetrická a transitivní. Teď si uvedeme Cantorovu Bernsteinovu větu. Jestliže velké A a velké B jsou množiny takové, že existuje prosté zobrazení množiny velké A do množiny velké B, a existuje prosté zobrazení množiny velké B do množiny velké A, potom množiny velké A a velké B jsou ekvivalentní. Důkaz přesahuje rámec základního kurzu matematiky, proto se mu budeme věnovat později. Dále uvedeme příklady, ve kterých budeme rozhodovat, zda jde o ekvivalentní množiny. To znamená, budeme hledat vzájemně jednoznačné zobrazení těchto množin. Příklad první. Rozhodneme na množiny za A. Velké A o prvcích 2, 4, 6, 8 a velké B o prvcích malé A, malé B, malé C a malé D, o kterých předpokládám, že jsou na B ne. Za B množina velké A o prvcích 2, B, X, Y, Z, kde předpokládám, že ty prvky jsou opět na B různé. A velké F o prvcích 1, 2, 3 jsou ekvivalentní. Za A se stojíme zobrazení F množiny velké A do množiny velké B. Takže zobrazení F bude takové, že dvojice přiřazuje A, 4 B, 6 C a 8 D. Zcela jistě, definiční obor zobrazení F je množina velké A, obor hodnot zobrazení F je množina velké B. Jde o prosté zobrazení, do různých prvků množiny A přiřazuje různé prvky množiny B. Množiny A na množinu B, protože obor hodnot zobrazení F je množina velké B. Teď jde o vzájemně jednoznačné zobrazení množiny velké A a velké B. Je prosté zobrazení množiny velké A na množinu velké B. Tudíž množiny velké A a velké B jsou ekvivalentní. Za B. Pokud se pokusíme sestavit prosté zobrazení množiny velké E na množinu velké F,
Takže buď tam V přiradíme jedničku, X přiradíme dvojku, Y přiradíme trojku. A prosek nám už nezbývá žádný prvek množiny F, je to tady tím, že množina F má méně prvků než množina E. Takže zjistíme, že vždy některému prvku množiny E nelze přiřadit prvek množiny F, aby šlo o prosté zobrazení. To je množiny velké E a velké F nejsou ekvivalentní. Příklad druhý. Rozhodneme zamnožení. Za A, velké A o prvcích 2N, kde N probíhá množinu všech kladných přirozených čísel, a velké B o prvcích N na třetí, takový, že N probíhá množinu všech kladných přirozených čísel. Za B množina velké D, kterou znám množině všech kladných přirozených čísel, množina velké E je množina všech kladných přirozený čísel, kromě čísel 1 a 3. Takže rozhodneme za tyto množiny ekvivalentní. Takže za A. Sečtěné zobrazení množiny velké A na množinu velké B, které definujeme předpisem. Pro každé N z množiny velké N je 2N rovno N na třetí. Zcela jistě jde o prosté zobrazení, že pokud je N je různé o 2M, tak N na třetí a M na třetí jsou na zem různé. Je to prosté zobrazení a samozřejmě každému prvku množiny velké E a velké B umíme najít vzor množiny velké A. Já celé jistě jde o vzájemně jednoznačné zobrazení množin velké A a velké B, proto množina A je ekvivalentní množině velké B. Za B přestojíme zobrazení malé E množiny velké D na množiny velké E, které definujeme předpisem. Pro každé kladné přirozené číslo N je Fn rovno N plus I. Celé jistě jde o vzájemně jednoznačné zobrazení množiny velké D a velké E. To je prosté, protože pokud N je různé od M, tak N plus I a N plus I je také od sebe různé. Na druhé straně každému prvku množiny velké E umíme najít to množiny velké D. Stačí toto číslo v množiny velké D. Takže proto množiny velké D a velké E jsou ekvivalentní. Na řeci uvedeme Cantorovu větu. Jestliže velké A je množina, potom neexistuje prosté zobrazení množiny velké A na množinu všech podmnožin množiny velké A. Poznámka, větu lze ekvivalentně formulovat takto. Pro libovolnou množinu velké A neplatí, že by množina velké A byla ekvivalentní potenční množině množiny velké A. Důkaz, jestliže A je prázdná množina, potom PA je P prázdné množiny, a to je jednoprvková množina obsahující prázdnou množinu. Tudíž PA je jednoprvková množina. Kdyby existovala prosté zobrazení F množiny velké A na množinu PA, to je prázdné množiny, na jednoprvkovou množinu obsahující prázdnou množinu, musel by existovat projekt malé A prázdné množiny, takový, že FA se rovná prázdné množiny. Ale prázdná množina neobsahuje žádný prvek A. To je spolu s předpokladem. Za B, jestliže velké A je různé od prázdné množiny, předpokládáme, že existuje prosté zobrazení F množiny velké A na množinu PA. Mimo jiné pro každé malé A množiny velké A je malé F malé A pod množinou množiny velké A. Protože prvky množiny PA jsou právě pod množiny množiny velké A. Vytvoříme dvě množiny velké B a velké C takové, že množina velké B je množina všech malých A množiny. Takový, že malé A patří do množiny velké A a malé A je prvkem malé F, malé A a velké C
to je množina všech prvků malé a, takový, že a patří do množiny velké a současně a nepatří do podmnožiny množiny velké a. Samozřejmě množiny b a c jsou disjunktní. To znamená, jejich půlník je prázdná množina. Protože množina c je částí množiny velké a, to je c prvkem velkého p velkého a, musí existovat malé c v množině velké a takové, že f malého c se rovná velkému c. Potom, buď c je prvkem fc, nebo c není prvkem fc. Jestliže c je prvkem fc, což se rovná množině c, potom podle definice množiny b je c prvek množiny velké b. Ale c je průnik b je prázdná množina, že množiny jsou disjunktní, takže to je spor. Předpokladem, jestliže c nepatří do fc, malé c nepatří do fc, tedy do množiny velké c, potom podle definice množiny velké c, c patří do množiny velké c. Protože c průnik b je prázdná množina, jde o disjunkt, jde opět o spor. Ani jedna z možností nemůže nastat, žádná další možnost nepřichází v úvahu. Proto prosté zobrazení množiny velké A na množinu velké B na velké A neexistuje. Takže neexistuje prosté zobrazení množiny velké A na množinu všech podmnožin množiny velké A. Takže neexistuje vzájemně jednoznačné zobrazení množiny velké A na množiny všech podmnožin množiny velké A. Konečné a nekonečné množiny. Jestliže velké A je množina, potom za A množina velké A je nekonečná. Jestliže existuje množina velké B, taková, že množina velké B je podmnožinou množiny velké A a současně velké B je různé od množiny velké A. A množina B je ekvivalentní množině velké A, takže jestliže existuje vlastní podmnožina množiny velké A, to je ekvivalentní množinou velké A. Za B množina velké A je konečná, jestliže není konečná. My už jsme si uvedli, že množina A je konečná, jestliže může uvést seznam jejich prvků. Například množina velké N, tedy všech kladných přirozených čísel, je nekonečná, protože množina velké N zbavená prvků 1, 2, 3 je částí množiny velké n a množina velké n minus množina o prvcích 1, 2, 3 je různá od množiny velké n a množina velké n je ekvivalentní s množinou velké n minus množina o prvcích 1, 2, 3. Poznámka. Definice bezprostředně vyplývá. Za A prázdná množina je konečná. Za B každá podmnožina konečné množiny je konečná. Za C každá nadmnožina nekonečné množiny je nekonečná. Takže to je zkušné zatím seznámení s konečnými a nekonečnými množinami. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.